Dobrý den, vítá Scrap Picture u vlogu z 24. Vítá vás Morou a Matthew Cox. Čau, čau. Jsem já, samozřejmě. Já jsem Morou. Takže já vám teď budu povídat o hardcore sérii. Hardcore série dohromady měla 3 díly. Ve 3. díle, když jsem se vypravil kopat uhlí, tak mě zabil creeper, já mu zvesela naskočil do tváře, zašuměl mi ve sluchávkách a bylo tam, už napsáno jenom delete map. Takže jsem to deletnul a jak je zpravidla, na hardcore sérii nastupuje Matthew Cox a na YouTube můžete naleznout 2 videa hardcore série, 3. naleznete přibližně zítra okolo poledne a více o svých sériích vám teď poví Matthew Cox. A ještě k té hardcore série budu jí začínat příští týden, nějak půlce příštího týdne. Možná v úterý, možná ve středu, to ještě nevím, aby jsem stíhal všechny ty videa. Hlavní, čím začnu, bude single player série, kterou začnu uvolat znova. Úplně. Protože, nevím, ten cápek přes kompa mi trošku jako, nevím, prostě nevím ještě, jestli mi skopíruje všechnu složku tečka Minecraft a tak savey, ale určitě bych chtěl začít nový svět, že jo, džungla a všechno takový to, sice vím, že se to konvertuje, ale nechci tam mít zbytky toho starého světa, myslím, že jo. A začnu úplně novou sérii a to je Industrial Buildcraft a to je spíš takový jakoby technický balíček, jakoby ne balíček, prostě technický mody, kde jsou různý stroje, které vám pomáhají všechno chtít, prostě dělat různý věci a tak. Omlouváme se za bordel, tady něco spadlo, to se omlouváme, fakt to jsme nechtěli. A Buildcraft, to jsou různý stroje, které dělají za vás věci, co děláte normálně, jako těžej, převáží a tak. A další vám povím. Takže soutěže. Máme v plánu pro vás udělat soutěž a vlastně takovou odměnu pro vás za to, že už máme momentálně 60 odběratelů. Včera jich bylo 55, myslím, no, nějak tak, 50, nějak tak no, 56, nějak takhle. Platíš mi to, no. A chceme pro vás udělat soutěž, zatím nevíme, jak to bude, máme v plánu si vlastně pro své multiplayerové let's play a takovýhle platit hosting, normálně server pro 5 lidí, kvůli hamači, protože hamač laguje a tak dále. Takže nějak toto až zprovozníme, je to 50 korun za měsíc, 60 korun za měsíc, tak by potom byla ta soutěž, nebo spíš odměna pro vás, že třeba pro toho, co nás nejvíc sdílel, nebo co lajkuje, nebo prostě, nevím, nás doporučuje známým a takhle, tak by potom mohl hrát s náma, anebo napíše, chci hrát na server třeba do komentářů, až bude to vyhlášen, to vám pak řekneme. A my prostě dáme přes random oregel a vybereme někoho. Server by měl být pro 5 slotů, takže to znamená já, Matthew Cox, Arixos a třeba 2 hosti, anebo by tam byl ještě Mauroner a to ne, to jeden ne. Host. Staračně. Takže 2 hosti, nejspíš nevíme, jak to bude. O více o těchto vlogách a challengech, co se budou odehrávat, vám poví Matthew Cox. Tak, vlogy bychom chtěli dělat častěji, Morou si teď něco zařídí. Vlogy bychom chtěli dělat častěji, no častěji budou každý den. Budou nějaký časový relaci třeba po škole budou. Třeba kolem ty no, třetí hodiny, takhle nějak se koukněte třeba na YouTube a uvidíte prostě nový vlog, že jo. Budou každý den, vykalibek a challenge, ty budou, myslím, že by měla být jedna za každý měsíc minimálně. Do týdne, dáme jednu do týdne. To nemáme už pak co žrát, ale to je jedno. Tak dáme jednu do týdne a pak se když tak bude navyšovat. No. Ale tak příští týden uděláme bonusovou challenge za ty odběratele třeba. A pak to bude jednou do měsíce třeba, to se ještě všechno dohodne. A challenge se bude týkat toho, že si dáme lžičku z kořice a zakousneme to nějakou cibulí, nevíme ještě si malou, velkou. A dále chcem vám poděkovat za těch 60 odběratelů, za to, že toto je 31. video na našem YouTube kanále.
No, no, to asi všechno. Lajkujte, odbírejte, komentujte, sdílejte. Zdraví vás. Tak se čau. No, shledanou.